Jan Palach nám chtěl svou obětí ukázat, jakou máme hodnotu. Že to, aby se česká společnost neskřivila, má pro něj větší cenu než jeho vlastní život. A my, kteří jsme si to tenkrát uvědomili, tak jsme si zároveň uvědomili, že nás tím zavázal. On nechal po sobě ten dopis, že je pochodeň číslo 1. A já jsem si uvědomil, a jistě jsem nebyl sám, že nyní my, kteří jsme přijali ten smysl jeho oběti, jsme pochodní číslo N. A ne v tom smyslu, že bychom zapálili své tělo, ale že musíme vnitřně hořet pro ty hodnoty, pro které on obětoval svůj život. Víte, v těch následujících 20 letech normalizace, kdykoliv jsem byl na výslechu STB a snažili se nějakým způsobem zastrašit nebo získat, vzpomněl jsem se na Jana Palacha a řekl jsem si už kvůli němu ne. A myslím si, že podobně takhle zavázal mnoho lidí v té mračné době a pak nakonec ta jeho oběť přinesla i velmi viditelný výsledek v těch velkých demonstracích Palachovského týdne roku 89, které zahájily tu poslední kapitolu komunistického režimu. Dneska žijeme v jiné době, nežijeme ve stínu tanku. Za to, co se tady děje a kdo nám vládne, za to neseme my spolu zodpovědnost, jestliže jsme k tomu lhostejní. A tak ta oběť Jana Palacha i dnes nám říká, nebuďme lhostejní. Máme velikou cenu a důstojnost a tuto důstojnost lidí neskřivených musíme obránit.